Bebičko, dneska tady máme další vlogísek, dneska je čtvrtek, dneska budem zase jezdit s klukama, konečně pluji, v době se k ním přidám. Teďka půjdu se převlít, připravit se, pak jdu za Matějem a jdeme na těžkou session. Takže právě teďka už jdu za Matějem, pěkně fouká. Dneska jí tam mám u Matěje, jsem zjistil, to nedošlo, takže jdu pěšky, za chvilku tam jsem. A už to lidi. Ty moje Matýska. Já jsem pouzer. Matěj je pouzer, má dva skejty a je to pouzer. Brian. Takže tamhle lidi jde NPC, kravaří. Zamávejte, kokoti. Ty mi vypadá jak čert, s tím obočím. Čau. Čau kráva. Čau. Tak co, je tady kravařík, jak se cítíš? Velice dobře, hnedka se ty kravařík, jak se cítíš tady? Já se cítím dneska velmi pozitivně. Dneska se bude skejtovat. Ty jsi začal mutovat? A jo, ty vole, on mutuje. Matěj, jaký máš dneska outfit? Pluk! Kravařík, trik dělej. Pluk! Matěj. Pluk, pojď pluk. Hezky, hezky. Oh. Zdravíme, Vivu. Vivička, Vivička. Nein! Opice, kámo. Do piči! Idiot. To je ono. Na chvíli. Takže. Au. Ukazujte V jako Viva. V, I, V, A. Dej mi sem ty brýle. Vím vás. Ahoj. My jdem do sekáče a pak zpět. Takže. Brian. Pojďte, Oliver vám dveře vždy podrží. Děkujeme. Vivo. Vivo, dejte mi pivo. Jde si zkoušet kalhoty? Tak kalhoty sedí. Kalhoty. Máš, máme tady zrcadlo. Dope. Bereme. Takže kolega. Ahoj. Ahoj. Hello. Dáme golf, až to dotočíme. Můžem. Pluk! Čau, vítáme tě ve vlogisku. Čau nás, taky zdravím lidi, zdravím ty vole všechny členy Vivi skupiny a dneska zajebeme nějaký trik, Mážu, udělej něco. Jo, tohle je vole nic. NEIN! Pocity jsou, kámo? Na mega. Na první nejvíc. Ale krásně. A už mám. Já už neumím jezdit, kámo. Nice. Jo, dáme se do šampo. Na tři. Já jdu první. Já jdu dobrá. Poslední. Dáme do Líšovi. Vec.
Já ti nasázím. Dáme kickflip. No tak to tak hrůzky. Oh shit! OK. Norby byl posazen. Oh shit. No. The tak já mám taky precizní nápad na Kravaříka. Tak styl. No, no. To ne. Oh shit. Si dám divokou na tohle. To je ta divoká. Cvičou, ve. Ne! Ty kokot. Oh shit. Beru divokou. Já si beru divošku, chlape. Oh shit. Viděl jsem presku. Ty vole. Oh shit. Tak by to bylo. Jo, berem. Okay. Jo, berem. Aha. Nah. Takže heel flip. Jo, ča. Oh. Mám ho, dobrý, mám ho. Nová vole. Oh shit. Yes. Ty vole. Já, já, já. To prdel není. Numero. Oh, wow. Second try. Dáš to. Jo, berem! Yes, vole! Z barky, já ti to uznám. Tak? Jo, teplice. Teplice! No, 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 dobrá, berem. Dobrá. Já jsem udělal černák. Yes, vole, viva! Fuck sake. Impossible, nemožný trik, tudíž. Komé numero 2, oj. Není to pr... Na lásta vždy. Nice pick, oh, oh, oh. Tady jsme si málem vyrazili koleno. Dobrý, já to nebudu dělat, já jsem pro. Ona nechtějí být natáční ve svém prostředí. Dobrá gamea, kluci. Ale jsme rádi a jsme spokojení. Já už tě vítězný trik. Tak jo, poslední vítězný trik a následně přichází vítězný kratom. Já taky udělám vítězný trik. No to nevadí. Oh shit. Oh, oh shit. A já udělám.